Nahoře! S domečkem! Nahoře s domečkem! Máš rád lyže nebo snowboard? Pak neváhej! Od 15. 21. února 2014 Očekuj naši nabídku s kámošema, sdílej na Facebooku a pokud se rozhodneš, že chceš s námi jet nahoře, tak není nic jednoduššího, než se zastavit na domečku, kde dostaneš přihlášku a veškeré potřebné informace.